Ahoj, vítám vás u nového videa, jsem tu s vaší segrou, která to natáčí. Čau. Počkej. A tady máme... A spadli tam balonek. No ne tobě. No, tento balonek určitě ani můj nebude. Já moc tak, že se to podle mě propadne. Já to nedám. Ale. A běž. Tak běž, ale. Nemám ale balonek. Tak tam šlápni. To podáváš na YouTube? Hej, tak ne na Instagram, představ si. Já tam to šlápla. Katra. Ješ, takže nevím, jestli tam dostaneš ty, ale. OK. Hej, ale já mám mobil. A já snad ne. A kameru k tomu. No ty máš mokrý míč. Co byl? To byl ptáci. Je, to je hluboká vodička. Je, ta vodička, je. To se říká? Vltava. Vltava, toto je Vltava. Byla jsem mokrá. Hej, tady si příště půjdeme koupat, jak bude léto. Ale fakt, jak bude léto, tak tady půjdeme. A myslím to vážně. Jestli tady při létě půjdu vykopat, věřte mi. Diga. Prostě tomu se říká les. Jestli nevíte. To je vltavský les. Dobré, má to novou přezdívku. Vltavský les. Vole, Myša, spíš, že to nej Myša, to by se to tady prolomilo už. Ty vole, ještě taky kopec. Pozor, aby ta klada na tebe nespadla. Tak. A tady budeme přespávat, dokud na nás nespadne hned. Nikdy. Podle mě bolí nohy. Toto je sucha svobody. Můžete vidět, jak daleko už jsme. Jí ten míč spadl. To by Tady. Voleš, jak ti to spadlo, má? Můžete vidět, jako ten nádherný. Jí ten míč spadl do vody málem. Máš ten míč nebo ne? Máš ten míč nebo ne? Já mám. Ty vole. Tak můžeme jít. My ani ne... Jo, já už vím, kde jsme. Já taky. Ale máš štěstí, že to ví. Bo bych jí do ty prdele nakopala už. Víš, hlavně, že jsme nešli kolem toho agresivného psa. Ty vole, to jsou holuby, já jsem se lekla. Ty vole. Jo, samé smetí tady. Jak můžete vidět hlavně tam. Tam je skládka. Tam je hodinu skládka. Vole, to je co, to je list? Tady jsou garáži. Úplně garáže. Tady máme ve slepé uličce. Tady má můj táta garáž. Já vím. Příště tady půjdeme znova. Hej, víte, jak ona neplánuje video. Tak bych si řekl, že nás řekl, pojď natočíme video, bo se ona, je to prostě. Já se chci vymyslet, ale já to mám vymyslet. Pojďme ještě tam se podívat. Ale tam je pěkně. Tak dáme za chvíli musíme. No co, pojď. Já že ještě budu venku, ha? Takže jenom ty půjdeš domů. Loučí se tady s vámi Eliška a Káťa. Čau. Čauko. Hej!
Včela tam byla.